Brněnské výstaviště je multifunkční výstavní areál rozkládající se na levém břehu řeky Svratky. Tramvajová zastávka výstaviště Hlavní vstup je bariérová. Přímo u vchodu do areálu je 6 parkovacích míst. Areál výstaviště je rozsáhlý, vstupy a vjezdy řeší každý pořadatel jinak. Jestliže akci pořádá společnost Veletrhy Brno, můžete s průkazem ZTP vjet až do areálu a zaparkovat přímo u pavilonu, kam máte namířeno. Jestliže je cílem vaší návštěvy akce pořádaná v pavilonu E a neparkujete přímo v areálu, můžete zanechat auto v parkovacím domě před vchodem na výstaviště. Pavilon E je moderní budova s velkorysými prostory. Pohybujete se zde snadno, bez cizí pomoci. Přímo ve vstupní hale najdete bezbariérové WC na dámských i pánských toaletách. Pomocí výtahu se dostanete do všech pater a do přízemí budovy. Pavilon E je hlavní konferenční pavilon. Konají se zde převážně kongresy a firemní akce. Bezbariérové WC pro konferenční sály je na ochozu patra. Východem v přízemí budovy E se dostanete do areálu výstaviště. Jestliže je cílem vaší návštěvy akce pořádaná v pavilonu B a neparkujete přímo v areálu, lze projít k pavilonu, kromě hlavní brány, přes pavilon E. Vstup do pavilonu má krátký, ale prudší sklon. Dveře otevřete jen s pomocí. Bezbariérové WC je po pravé straně vstupních dveří. Pokud chcete shlédnout doprovodný program na galerii nebo navštívit restauraci, použijte nákladní výtah. Výtah vám přivolá personál organizátora akce. Pavilon B je klasická veletržní hala. Konají se zde akce všeho typu. Pavilon P leží v západní části areálu a disponuje vlastním parkovištěm. Pravidla parkování si upravuje pořadatel akce. Pavilon je nejnovější stavba v areálu a nabízí kompletní bezbariérový prostor a komfortní zázemí. Po obou stranách hlavní haly, do které se dostanete přes turniket, najdete toalety. Na galerii pavilonu se dostanete výtahem. Cestou k němu míjíte další bezbariérové toalety. V patře najdete restauraci a z galerie je pěkný výhled do výstavní haly, kde se mimo jiné konají i velké koncerty. Pro akce pořádané v pavilonech G1 a G2 je ideální přístup od tramvajové zastávky výstaviště vstup G2. Od zastávky se dostanete po krátké lávce do budovy výstaviště.
Výtah vás sveze přímo do areálu k přístupům k pavilonům G1 a G2. Plocha k pavilonům je snadno pojízdná. Vestibul spojuje oba pavilony G1 a G2, které leží v různých výškových úrovních. Pavilon G2 je hned na vaší úrovni po pravé straně. Je-li vaším cílem G1, musíte jím projet a použít výtah. Tato chodba spojuje bezbariérově obě dvě budovy. Najdete v ní toalety společné pro oba pavilony. Jestliže chcete pokračovat dál do areálu, můžete vyjet z G1 bočními dveřmi k ostatním pavilonům. Dveře ale mají silné táhlo a s jejich otevřením vám musí někdo pomoci. Pokud je vaším cílem akce v pavilonu A nebo v rotundě, máte možnost využít parkoviště před hlavním vstupem a dojít k pavilonu od hlavní brány pěšky. Lze také vjet bránou číslo 4 a dojet až k samotnému pavilonu. Zde můžete zaparkovat. Tímto vchodem se dostanete do budovy A3, která propojuje pavilony A1 a A2. Pavilon A je nejstarší výstavní halou brněnského výstaviště. Stavba je tvořena železobetonovou konstrukcí s nosnými oblouky a prosklenými stěnami. V této části pavilonu je i bezbariérové WC. Tímto průchodem z budovy A3 se dostanete do vnitřní části pavilonu k jednotlivým sálům. Najdete zde restauraci, kde se můžete během akce občerstvit. Vedle restaurace jsou i dva menší konferenční sály, Morava a Brno. Pokud jedete na akci pořádanou v rotundě, zajeďte ke vchodu A rotunda. Bezbariérový přístup do rotundy je zajištěn rampou. Obvodovou chodbou se nejdříve dostanete k šatnám. Na jejím konci najdete bezbariérové WC. Výtah vás vyveze do prvního patra na galerii. Z galerie je krásný výhled na celý výstavní prostor pavilonu A.
Hlavní vnitřní vstup do sálu rotundy je bohužel bariérový. Ve vedlejším vstupu je ale umístěna plošina. Ta je obsluhována, takže na svoji návštěvu musíte dopředu upozornit pořadatele. Do hlediště rotundy sjedete po 2 rampách s vyšším sklonem. Rotunda je jedním z reprezentativních sálů brněnského výstaviště. Bývá využívána pro prestižní společenské a kulturní akce.